Dobrý den, milí diváci. Sledujete deník z jihovýchodní Moravy. Vítejte. 10 použitých injekčních stříkaček. Takový je výsledek pátrání městských policistů v Hodoníně, kteří se i letos zapojili do celorepublikové akce Jehla. Na některých místech České republiky se v posledních letech objevují doslova epidemie žloutenky. Nákaza se může šířit mezi uživateli drog. I proto vyhlásila městská policie v Praze loni 17. dubna první ročník akce Jehla, při které hledali strážníci použité jehly a injekční stříkačky. Už loni se do ní zapojila i městská policie z Hodonína a stejné to bylo letos. Cílem této akce je vlastně omezit nákazu nebezpečnými chorobami, které se přenášejí tady těma jehlama nebo ty narkomani použitýma injekčníma stříkačkama. Městští policisté si Hodonín rozdělili na několik sektorů, ve kterých pátrali po použitých pomůckách narkomanů. Kromě vlastního zraku přitom použili i technické pomůcky. Měli jsme taky loni, tento detektor kovů používáme na pískoviště, kterých je v Hodoníně asi 40 pískovišť chráněných, to znamená, které jsou zakryty tady tou plachtou a jsou nejvíc používané. Takže všechny tyto pískoviště strážníci projdou a pomocí tohoto detektoru prohledají. Výsledek akce byl letos pozitivní. Strážníci našli 10 injekčních stříkaček, většinu z nich blízko vlakového nádraží. Rodiče dětí se ale nemusí bát, pískoviště a parky jsou bezpečné. Samozřejmě v průběhu celého roku se díváme nebo prohledáváme tyto různé ty problémové lokality, ale není to nějak drastické, že by se našlo mnoho jehel. Celkově se do akce Jehla zapojilo 38 měst České republiky a v nich 450 strážníků. Příchod jara je pro mnohá města období úklidu. Do ulic vyjíždí nejen technika, ale také zahradníci, kteří sází novou zeleň. Nejinak tomu je i ve Veselí nad Moravou. Služby města musely nejdříve připravit techniku na sezónu jaro-léto. Už v zimním období dočasně vyřadili z provozu čistící vůz na komunikace z důvodu opravy převodové skříně. Proto jsme dnešním dnem najali vozidlo od SUSky tady Veselské, které nám hlavní komunikace městského charakteru bude čistit. Technické služby zatím zahájily čistící práce chodníků. Ty se dotkly také zámeckého parku. Cílem je zlepšit stav povrchu, například, aby na pěšinách nevznikaly po dešti kaluže. Zahajujeme tam jaký očistu nebo respektive údržbu těch keřových výsadeb. Máme tam problém s tím, že ty buksusy jsou všechny zasaženy. Keřová výsadba v okolí fontány je zasažená zavíječem zimostrázovým. Technické služby proto připravují preventivní opatření. V těchto dnech probíhá ve městě také výsadba stromů. Zahájili jsme projekt, který pro město realizujeme, a to je výsadba zeleně od vlastně ulice Ostrožská a Masarykova, tady do centra. Podél hlavní silnice budou vysázené nejen stromy, ale také keře a květinové záhony. V současnosti probíhají práce na plošné úpravě terénu a výsadba prvních dřevin. Dokončení je plánované na měsíc duben a květen. Starosta Kyjova František Lukl se na jedno dopoledne změnil na průvodce. Poradnici zasvěceně provedl žáky třetích tříd kyjovských škol. Množství informací o radnici, účel jednotlivých místností, jejich současnost i minulost a také historie Kyjova, to vše prošpikované spoustou zajímavostí. Když starosta Kyjova František Lukl prováděl žáky třetích tříd základních škol po radnici, nemuseli se jejich učitelky bát, že děti nebudou poslouchat pozorně. Starosta si praxi průvodce zkouší vždy jednou ročně. A kam patří ta víla? Dolů nebo nahoru? Každoročně se snažím najít si čas, abych žáky třetích tříd základních škol provedl radnici, seznámil je s historií. Přiznám se, že je to trochu i má radost, pocházím z učitelské rodiny, tak geny se nezapřou, takže rád mladým lidem osvětluji nejenom historii našeho města, ale dneska ještě se k tomu přidala i výstava osobnosti Kyjovjáků, na které můžeme být hrdí a pyšní. Co se ti líbilo na radnici, co tě tady zaujalo? Starožitné malby a povídání pana starosty. Chtěl bys být starostou, líbí se ti tady? Chtěl bych být starostou a líbí se mi tady.
Děti si prošly obě budovy a na závěr si starosta vyslechli jejich názory na to, co jim ve městě chybí. Děti nemají zábranu, jsou naprosto otevřené a to velmi vítám. Takže jsem se dozvěděl, že by v Kyjově mělo být více zeleně, že bychom měli konečně opravit to koupaliště. Na druhou stranu, co mě těší, že nikdo neřekl, že by se chtěl z Kyjova odstěhovat. Podobnou prohlídku by jistě uvítali i dospělí návštěvníci. Ti zatím mohou s průvodcem na radnici vyrazit v rámci komentovaných prohlídek, organizovaných informačním centrem. V Brně odstartovala turistická sezóna. Zatímco jedni se s průvodci vydali na procházky za poznáním města, jiní se podívali do míst, která jsou jinak pro veřejnost běžně nepřístupná. Festival Open House nabídl návštěvníkům opravdu mimořádný zážitek. Koho zajímá architektonické umění, industriální stavby a různé kancelářské komplexy, měl v sobotu historicky poprvé možnost podívat se i dovnitř těchto budov. Běžné dny je to totiž pro obyčejného člověka nemožné. V rámci dnu Open House zájemci mohli podívat například i do hasičské stanice. Díky komentovaným prohlídkám se dozvěděli vše, co tato práce obnáší. Ti nejodvážnější pak mohli společně s hasiči vylézt po údržbářském žebříku až na střechu. Snažíme se jim v rámci té prohlídky, která je časově omezená a není takového prostoru a času na to jim ukázat naprosto vše, vybavení vozidel a být, řekněme, moc detailní, tak seznam jde na rychlo z historií této budovy, z historií hasičů v Brně a zejména s technikou, kterou zde máme dislokovanou a co v základě ta technika umí, co dovede a co dovedou zejména naši kluci. Určitě nejvíc zajímavé bylo asi pro mě střešní výhled a taky bych řekla, že teď víc vím, co jako ti hasiči vlastně dělají, že dělají toho mnohem víc, než jsem čekala. Kromě hasičské stanice otevřeli své dveře návštěvníkům například i hotel Marriott, firma Notino nebo koupaliště v Zábrdovicích. Součástí dne byla i možnost vyhlídky z areálu brněnského výstaviště, z věže biskupského gymnázia nebo teraz divadla na Orlí. Open House Brno je pilotním ročníkem festivalu, který otvírá Brno. A to doslova. Otevřou se dveře 23 míst po Brně a lidé si můžou zdarma prohlédnout v podstatě domy tak, jak si je normálně neprohlídnou. Myšlenka tohoto festivalu vznikla v Londýně v roce 1992 jako snaha o posílení vztahu veřejnosti k místu a městu. V Brně pořádá Open House turistické informační centrum k otevření turistické sezóny. Díky velkému zájmu se akce bude nejspíše opakovat i v příštích letech. Už 22. ročník juniorského maratonu opět ovládl náměstí Míru ve Zlíně. Tentokrát se na něm sešlo bezmála 80 studentů ze středních škol z celého zlínského kraje. Běh je pro člověka hned po chůzi nejpřirozenější pohyb. Někdo chce díky němu shodit pár kil, jiný zlepšit svoji kondici a pro někoho je to relax a příjemné trávení volného času. Především posledním bodem se řídili studenti kroměřížského gymnázia, kteří dorazili na 22. ročník juniorského maratonu. Náměstí Míru ve Zlíně zaplnili nejen studenti z Kroměříže, ale dalších 7 středních škol. Jejich úkolem bylo zdolat štafetový závod a překonat maratonskou trať o délce zhruba 42 kilometrů. Jeden tým tvoří 10 studentů a z toho musí být minimálně 3 dívky konkrétně na 3., 5. a 7. úseku. Mají elektronický čip, který jim měří čas, takže máme výsledky pro jednotlivce, ale i pro celý tým a pro všechny týmy dohromady. Juniorský maraton přišel v úterý odpoledne podpořit i statutární náměstek hejtmana Zlínského kraje Jiří Sukop. Ten celý závod i odstartoval. Já jsem hrozně vášnivý běžec a projevuje se to tak, že naše dvě dvojčátka, které dosáhnou za měsíc 6 let, se mnou velice rádi sportují. Tak já si vždycky vzpomenu na to, jak jsem to dělal, když jsem byl jako mladý a akorát dlouho už s nima nevydržím skotačit. Největší běžecký závod v České republice určený pro střední školy každý rok přiláká přes 2,5 tisíce účastníků. Jeho cílem je především rozhýbat českou mládež. Motivací pro závodníky může být hned několik odměn. Bojuje se o titul nejrychlejší střední škola Zlínského kraje, kde pak ty nejlepší týmy z dnešního závodu, ale společně se semifinálových kous i z jiných závodů postoupí do celorepublikového finále, které se bude konat 1. květnovou neděli v rámci prestižního Volkswagen Maratonu Praha. Probojovat se do něj může ještě několik škol z celé České republiky. Semifinálová kola totiž proběhnou také v Ostravě, Ústí nad Labem nebo Hradci Králové. 200 dětí na jednom pódiu. Tak to vypadalo v úterý odpoledne v Uherskohradišťském klubu kultury. Konal se tam totiž 2. ročník slovácké přehlídky mateřinek.
Jak tráví čas ti nejmenší v mateřských školách, se ukázalo v úterý odpoledne v Klubu kultury v Uherském Hradišti. Téměř 200 dětí ukázalo na slovácké přehlídce mateřinek svůj taneční, dramatický i pěvecký talent. Každá ta mateřská škola nacvičovala různou dobu, protože některé to zakomponovali do svého školního vzdělávacího programu a některé ty mateřské školy nacvičily speciální vystoupení přímo na tuto přehlídku. Na letošním druhém ročníku přehlídky se vystřídali nejen děti z Uherského Hradiště, ale také z dalších mateřských škol. Nechyběli malí tanečníci a zpěváci z Mistřic i Ořechova. Cílem přehlídky bylo i letos ukázat nejen práci mateřských škol, ale především odvahu dětí a jejich radost z povedeného vystoupení. Pro ty učitelky jim to dá strašně moc práce. Vůbec ty děti zaujmout, něco vymyslet, potom nachystat různé kostýmy a vtáhnout ty děti do toho, aby je to bavilo. Záštitu nad akcí převzalo stejně jako v loňském roce Uherské Hradiště. Děti přišel podpořit také místostarosta města Zdeněk Procházka. Sál ale zaplnili především rodinní příslušníci, kteří své malé hvězdy odměnili bouřlivým potleskem. Mosilana spolu s dalšími textilkami, které vznikly z původních manufaktur a soukenických dílen, učinili v 19. století z Brna moravský Manchester. Někdejší věhlas zdejšího textilního průmyslu je ale minulostí a dnes je areál v Křenové ulici využíván k pořádání nejrůznějších akcí. Na jednu z nich se teď pojďme podívat. Bývalou budovu Mosilany na víkend ovládli nejrůznější designéři, návrháři a výrobci vybraných pochutin. Po 8. se zde konal festival Mint Fashion Market. Už 8 let pořádáme trh, na kterém prodávají své výrobky lidé, kteří ty výrobky vyrábí. To znamená designéři, návrháři, šperkaři, keramika, všechno možné lidi, kteří mají šikovné ručičky a vyrábí originální věci. Svůj stánek si zde například postavila i květinová designérka Lucie Trešlová. Jsou to květinové doplňky pod názvem Le Petit Joie, to znamená maličkost pro radost, s tím, že vlastně jsou to květinové doplňky, které se perfektně hodí jak na jaro, léto, tak určitě i na svatby. A vyrábíte se všechno sama? Ano, všechno vyrábím sama. Celé jedno patro bylo vyhrazené pouze prodejcům. Na jednom místě si tak mohli zájemci koupit ručně vyrobenou kabelku, dřevěný šperk nebo koření. Koupila jsem si koření, jinak jsme koupili nějaké modní doplňky a líbí se nám tady, už jsme tady asi po třetí a je to vždycky ohrozně super a krásné věci jsou tady. Komu při nakupování vyhládlo, mohl vyjít o jedno patro výš, kde už na všechny čekalo bohaté občerstvení. U většiny stánku nechyběla ani ochutnávka. Tak jak vám to chutná? Mně moc teda, fakt úžasná chuť, je to sladoučký. A hodí se to už do kávy. To je jiný než nějaká chemie. Fakt tam nic nejde cítit jako chemickýho. Moc dobrý. Výborný. Ode mě to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a budu se těšit zase příště.